Davle leží na soutoku řek Vltavy a Sázavy 20 km jižně od Prahy. Svojí polohou je startovním, případně cílovým místem pro turistické výlety. V rekreačním období se 1200 obyvatel obce několikanásobně zvyšuje přítomností rekreantů, buď pravidelných či projíždějících. Pro okolní obce plní Davle funkci přirozeného centra. První zmínka o obci je spojována s benediktínským klášterem, založeným na ostrově u soutoku Sázavy s Vltavou Boleslavem II. V roce 999. Naproti ostrovu stojí kostel svatého Kyliána, jako jediný v Čechách, který je zasvěcen tomuto patronovi. 1200 obyvatel Davle již nežije v tradičních řemeslech lidí u vody, jako byla vorařina, pískařina nebo ledařina. Jsou zaměstnání v davelských podnicích nebo dojíždějí za prací do blízké Prahy. Město Davle má velmi bohatou spolkovou činnost. Sbor dobrovolných hasičů, Sokol, myslivci a jiní. Významným spolkem je spolek Vltava, který byl založen jako podpůrný spolek plavců. V dnešní době přebírá společenské a sociální aktivity v obci.